A teď něco pro maminku od tatínka. Tato novinka se týká skladů. Konkrétně menu evidence využití skladových položek, což je nová funkce, kde si takto načteme k aktuálnímu dni tuto statistiku. Okno zvětšíme a vidíme, že se nám k položkám skladu dotáhly datumy posledních výdejů a datumy předposledního výdeje. Z těchto dvou hodnot se spočítá interval, který znázorňuje čas mezi těmito datumy. Bude to stačit, myslíš? To bylo málo. Tak málo říkáš. No dobře. Jedná se o četnost používání náhradních dílů. Když si přepneme zde do záložky hodnota skladu, vždy si tyto hodnoty musíme přepočítat. Tedy zmačkneme tlačítko zde dole přepočítat a vidíme hned, že máme sklad rozdělený na tyto položky. 62 náhradních dílů, které se používají velmi často, to znamená jedna výdejka průměrně za týden. 77 dílů pravidelně každý měsíc, a 127 dílů, které se používají už jenom jednou za kvartál, tedy 4krát do roka. A nás nejvíc budou zajímat tyto poslední výpočty. Jednou za rok se použije 173 dílů, což je půl milionu v jejich ceně. Více než za rok už je to 64 dílů. A potom tu máme 2073 položek v hodnotě 11 milionů, které nikdy neměly výdej. A komu tím prospějete, co? Tím rychle zjistíme, kde nám leží miliony. Položky s jedním výdejem jsou podobný případ. A opět vidíme, že je zde obrovská suma v porovnání s aktivními díly. Navíc je zde šikovná funkce, můžeme si překliknout dvojklikem na týden a otevře se nám číselník materiálu s vyfiltrovanými 62 položkami. Je potřeba zmínit, že ten interval 7 dní, tedy že se používaly týdně, není, že se používaly před týdnem, před 14 dny a tak dál, ale někdy v minulosti se používaly takto často, jednou týdně. Takže když si opět dvojklikem prokliknu do číselníku materiálu, například zvolím díl Siemens, kouknu se na kartu, tak zde byla příjemka, výdejka a předtím také v květnu, tedy před nějakým půl rokem. Ale abych se tedy dostal k opravdu nepoužívaným dílům, tak zde si mohu najít datum posledního výdeje. Když pojedu doprava, zde poslední výdej. Mohu si tento údaj dát opět dopředu, pokud jej budu používat častěji. Rovnou se mi seznam seřadí a zde vidím ty nejaktuálnější položky a zde aspiranty na takzvané ležáky ve skladu. To znamená díly, které se dříve často používaly a od té doby nám leží ve skladu. Když se vrátíme zpátky, tak tyto kategorie jsou předem nadefinovány od nás, ale zde zeleným plusem si můžete přidat svoji vlastní kategorii očíslovací. Například tady dáme číslo 9 a den, dáme interval od 0 do 1 dne. Upravíme i tedy týdenní interval od 2 dní do 7 a musíme přepočítat. Vidíme, že tyto dvě položky se zřadí vždycky na konec, jelikož to jsou souhrnné položky a kategorie den se nám zařadila na konec seznamu. A vidíme, že zde je 9 dílů, které skutečně byly používané každý den, ale můžeme si zde nadefinovat jakýkoliv interval. Když si ještě překlikneme zde do soupisu, můžeme si seznam vyfiltrovat. Tímto tlačítkem vše výchozí stav s intervalem, to znamená, že mají hodnoty posledního výdeje, předposledního výdeje a byl tedy možný dopočítat interval. Bez výdeje, kde jsou tyto položky prázdné, kde je pouze jeden výdej, tedy poslední výdej, nebo filtrovat dle kódu či názvu náhradního dílu. Dáme jeden konkrétní díl
můžeme vyfiltrovat i všechny díly, které začínají v tomto případě na CER a mohu si analyzovat pouze tyto díly, například podle posledního videa nebo předposledního videa. Dvojklikem se dostanu přímo na kartu konkrétního materiálu. To je k této úpravě vše. Děkuji jmenovitě panu Sokolovi, který nám tuto myšlenku vnuknul a věřím, že vám všem pomůže v analyzování vašeho skladu. A u další novinky nashledanou. Díky, táto. Articus split me, did you fall? Now I think my heart to do, but I get you not loving, love my mind. Yes, the baby don't cry, you're running, race my baby.